Rekonstrukce mostu 2/268/19 ve směru Mimoň Česká Lípa. Rekonstrukce mostu při výjezdu z Mimoně na Českou Lípu byla zahájena 1. června a ukončení stavby bylo naplánováno na 30. září. Stavba byla dokončena před termínem a v současné době je opět zajištěna plynulá doprava. Most z Mimoně ve směru na Zákupy už je zprovozněn. Pane Škubale, mohl byste tuto stavbu trošku zmapovat? Tak, stavba vlastně byla plánovaná už koncem minulého roku, kdy v podstatě firma Pontex zpracovala projektovou dokumentaci, zároveň už proběhly nějaké úvodní jednání s dodavatelem, ale ze strany krajské správy město v tomhle tom nehrálo žádnou roli. Město se vlastně k celé této záležitosti dostalo téměř asi měsíc před zahájením stavby. Tak vlastně ta stavba je komplikovaná v tom, že bylo nutné uzavřít celou komunikaci. Bohužel nepodařilo se zajistit průjezd aspoň jedním pruhem, protože ta stavba, tak jak byla navržena, prostě to neumožňovala. Stavba byla zahájena v červnu. Město po dohodě s krajskou správou, Libereckým krajem a vlastně s dodavatelskou firmou Firestra dohodli, že alespoň bude zajištěna plynulá autobusová doprava tím, že se tam postaví dočasně lávka. Tyhle ty naše podmínky nebo ten náš požadavek byl splněn v plném rozsahu a stavba mohla být zahájena. V průběhu stavby ne, že by vznikaly nějaké komplikace, ale spíš vznikaly komplikace takového rázu, že lidi přesto, že byla řádně označena objízdná trasa, využívali vlastně nespevněných cest, došlo i k poškození polí v majetku třeba pana Picka a třeba i, myslím, že pana Pulce. Snažili jsme se tomu nějakým způsobem zabránit, ale prostě ty lidi si hledali ty cestičky sami, docházelo tam k dopravním komplikacím a naše městská policie, myslím, že v tom dělala, co mohla. Pane starosto, byl tento projekt ukončen v termínu, protože byly nějaké hlasy o tom, že tento projekt nebyl dokončen právě v předpokládaném termínu? No, projekt byl dokončen dokonce dřív, než mu ukládal termín. Jo, opravdu stavbaři se velice snažili, to, co jsem prohlásil do deníku, to, že opravdu nám předložili harmonogram, kde teda bylo den po dni stanovený, jaký práce budou probíhat, tak prostě, když se něco betonuje, tak to je tam doba nějakého zrání, takže opravdu ten harmonogram byl tak našlapaný, že s tím nešlo nic jiného udělat. Ještě se potom vrátím k té objízdní trase. Spousta lidí nám vyčítalo, že jsme nezajistili vybočení z trasy prakticky komunikací, tak jak se to udělalo s tou lávkou, ale to vybočení by bylo tak velice nákladné, že by to možná bylo dražší než samotná oprava mostu. Jo, takže opravdu se omlouváme všem občanům, ale nebyla to naše chyba. Ještě jednou zdůrazním, nebyla to stavba města, jak tady předeslal pan Škubal, my jsme se k tomu dostali měsíc předtím, když se schvalovali objízdné trasy, my jsme do toho opravdu vkládali moře času, spousta jednání, aby jsme aspoň zachránili to, co se zachránit dalo, to znamená tu kivadlovou dopravu prakticky před a za stavbou, takže o to se postaralo město, takže opravdu mě mrzí to, že někteří občané nás nějakým způsobem obviňovali, že jsme neudělali praktického maximum. My jsme udělali maximum, co jsme mohli udělat, co bylo v našich silách. Víc opravdu nešlo udělat. Jak je možné, že jste se dozvěděli o zahájení prací na tomto mostě tak pozdě? No tak je to prakticky stavba Libereckého kraje a ten harmonogram, který oni měli, tam se avizovalo, že ta stavba někdy proběhne, jo? A ty termíny se prakticky furt posouvaly, až potom teda se to nějakým způsobem vysoutěžilo a pak šlo to ráz na nás, protože zaprvé to je dotační stavba, jsou to peníze Evropské unie a musí se tam dodržet nějaké termíny a pak, když už ta stavba je tak daleko, že je vysoutěžený i prakticky stavebník, do toho je těžko vstupovat, protože za
zaprvé bychom tu stavbu třeba spozdili nebo tohle z toho, byly by problémy, co se týká zase peněz a prostě je to takový zamotaný uzel a pokud taková stavba probíhá v blízkosti města, tak mě opravdu mrzelo to, že jsme k tomu nebyli přizvaní, protože my si opravdu některé ty věci hlídáme a teď, jak budeme důsledně požadovat po stavbě, aby uvedli to staveniště do původního stavu, ne do lepšího stavu, než to převzali, protože opravdu dbáme na to, aby ty stavebníci, pokud odsaď odcházeli, tak aby opravdu za sebou nechali to čisté dílo. Takže fakticky můžu 100% říct, tady odbor rozvoje města, ostatní odbory, pokud tady dělá někdo něco cizí, tak se vždycky snaží, aby opravdu ta stavba byla 100% čistá, aby my jsme nemuseli nic za ně uklízet nebo něco dělat. Takže opravdu město z této strany dělá maximum. Pane Škubale, mezi lidmi se šíří další možná poplašná zpráva, že se chystá další uzavírka. Co je na tom pravdy? Takhle, ono je důležité vlastně říct, proč vlastně k těm uzavírkám dochází. Liberecký kraj má v letošním roce a v příštím roce v plánu realizovat 82 mostů. Tyhle ty stavby realizuje z mostního úvěru, který si Liberecký kraj bral. Byly tam určité komplikace se soutěží, určitě to médii proběhlo. A postupně se realizují mosty tady vlastně na Českolipsku, v Liberci, v Jablonci a na Semilsku. Těch mostů je doopravdy velká spousta. Příští rok, co nás třeba čeká, tak je uzavírka mostu v Novinách, kde teda dojde k úplné uzavírce, k úplnému zbourání mostu. Další věci, které jsou tady v okolí a které vlastně možná způsobily tu poplašnou zprávu, která proběhla tady mezi lidmi, několikrát jsem to slyšel od různých lidí, takže musím ještě jednou zdůraznit k mostu, který je v zákupech, který je na té hlavní trase Mimoň, Česká Lípa, k uzavření nedojde. Mosty, které se realizují v zákupech, je to most směrem na Nové Zákupy, vlastně a Velenice, tam dochází k opravě dnes už již dvou mostů, jeden z nich už je zbouraný a druhý se bude realizovat pak následně, nebo teda následně oni se realizují společně. Děkuji vám za informace. Není zač.